Tohle... Ty máš pátek takovou naději, jak dcera půjde pracovat, jo? Ona to má ponuky, určitě kuchařka po mamince a tak dále. No, nejvíc asi vyhrává toto jídlo. Tak to asi si necháme dneska patentovat, ty vole, tím bych to asi dneska zakončil, ty vole. To zkoušel někdo již už víckrát. Zkus si tipnout se na tomto talíři, zkuste si tipnout se na tomto talíři, já už jsem na to přišel. My už jsme na to přišli, co na tom. Kdybyste nevěděli, začneme jednoduše, na tom jsou žampiony. Potom jsou tam párky se slaninou uprostřed. Tu uprostřed jsou párky se slaninou, tu jsou žampiony, tu bude polévka z úterý a tu bude kuřecí s rýží ze pondělí. Ale oni to mají asi v rodině, protože u toho... Oni to mají asi v rodině, protože u toho píše komentář: dnes varila moja nejstarší dcera z Nitry, já bývám v Prešově, vidíme se velmi málo, děkuji moja, bylo to velmi dobré. Od té doby ji nikdo nikdy neviděl. Vyhrává smažák s ranolkami. Ne, tohle vyhrálo nejvíc, podle mě. Tohle vyhrává nejvíc. Kdyby tyto kombinace dělal ten můj, tak slova, tak by letěl talíř opakovat. A toto je nejvíc, toto vyhrává gurmana rokou. Toto vyhrává nejvíc. Jedině paradajková. Som chorá, tak som dnes urobila rýchlovku, knedlík, paradajková omáčka a salámka. Kámo, toto... El knedlo, el salamo, el kečupo. Já tímhle se musí zasmát, ale... Tohle tě prostě musí, tohle... je... Já jsem si myslel, že začátku, to nevymyslíš, já jsem si myslel, že to je začátku jako for fun, že fakt někdo to třeba dělá, že jo. Děláš bizár prostě, protože ti to baví. Reálně prostě, že lidi to mají rádi, takové to bizáry, oni to mají, Adela to dělala, Hauli, že jo, když vařila, tak lidi to... Já jsem si myslel, že to fakt dělá, ale ono to je vážně. To je vážně, protože když se podíváš, co ona tady, u čeho pak tady sedí, jak to tam skládá, nebo tady ten oběd, to jen potvrzuje, kámo, co oni fakt jako, že to fakt real, toto. Toto je fakt jako real, jo, to není žádnej, já jsem si myslel, že to je Jackass, ale ne, tady na tom talíři už, co vidíš, kámo, tohle nedáš do huby, sorry, ale tohle to vyblitý na tom talíři v životě nedáš do huby, normální člověk to nedá do huby, to nejde ani, já nevím, jak to je nějaká cibule, burš, dvomáčka zalitá v něčem, já nevím, to... Fakt jsem si myslel, že to je jako sranda, ale ona to sranda není, vole. On to je fakt jako reálný, tohle. To je tlak teprve. Takže to mi jako... Co to je? Ten pták na tom řízku. Počkej, jaký pták na tom řízku? Počkej, jaký pták na tom řízku? Počkej, jaký pták na tom řízku? Jo, pták na tom řízku, já jsem se nevšimnul, vole. Tak to je tlak. Ty pičo! Já jsem si tady No ty pičo! Tak to ne! Tak to ne! Tak to ne! Tak pták vyhrává uši, pták vyhrává! To jsem si ani nevšimnul normálně. Pepik byl na řízku. Ty pičo, Patrik se volá, aha. Patrik byl na obědě. Kámo, já jsem si to ani nevšimnul, masožravej pták. Ty pičo. Já jsem si to ani nevšimnul za celou dobu. Ahoj. Ten bude asi jako desert. To bude Patrik.
Jako sorry, ale ty vole, já nevím, jo, ale jako, já bych tohle nedal do držky prostě. Mě kdyby tohle to dala frérka prostě na stůl, takhle kuře, já to nedám do držky, to je, tohle, co to je, vole? Tohle je jako uvařený kuře, jako upečený kuře, jako. Ty vole, kuře má mít pěkně křupavou, vole, zlatou kůrku a toto je nějaké vodou, to vomast, XXXXL, Patrik. Já jsem si toho nevšimnul, ty vole. Jo, a tady je ten Patrik Batohu, já jsem si toho nevšimnul, tady je ten... No ty vole, tak to je tlak, ty vole! No čo piči, no papiči, co to? Patrik Batohu, jde do školy, piče! To se ty myslíš vážně, ty vole? Patrik na výletě, vole. Patrik na výletě, piča. Ale to, a už dost dneska, už nemůžu. Jakože tohle je prostě moc porádu na mě. Ale ta paní to myslí, jo, ta to myslí vážně. Patrik na výletě, já se teď toho ptáka nedám z hlavy, kámo. Toho ptáka prostě nedám z hlavy, já se musím podívat na ty fotky okolo vždycky, protože... Bakalarisko.